Dobrý den, vítejte při sledování dalšího dílu diskuzního pořadu O čem se mluví. Dneska si budeme povídat o motocyklových závodech. Můj host se jmenuje Martin Kamenický, jezdec, který je řadu let spojován s třídou Supermono, ve které se stal 4x mistrem. Ahoj Martine, vítej ve studiu. Ahoj. Martine, jak ty se dostal vůbec k motorkám? No tak já jsem se dostal k motorkám díky mému tátovi, který jako obrovský fanoušek silničních závodů mě brával odmala sebou. Ještě dneska mi vyprávím o tom, jak mě vzal na závody v mých 4 letech. Byly to vůbec moje první závody, byla ta velká cena Brna. I když z toho už se dneska moc nepamatuju. No a protože nás to bavilo, tak jsme samozřejmě jezdili i dál po závodech, jako byly Hořice, Brno a samozřejmě i další závody, které se v té době tenkrát jeli. Tím, jak samozřejmě každý kluk touží po motorce, tak já jsem začal toužit po závodní motorce a až teda nastala doba, když mi bylo 17, tak jsem měl možnost si zažádat poprvé o licenci, co jsem teda udělal. Akorát s tím, že teda táta mi to podepsal, máti mi to podepsat nechtěla, pak je to strašně nebezpečný závody, abych radši dělal jiný sport. Nakonec se mi teda podařilo přesvědčit, ale musel jsem teda slíbit, že budu jezdit jenom veteránský závody. Tak jsem to samozřejmě na tu sezonu slíbil a rok na to, když mi bylo 18, už jsem podpis rodičů nepotřeboval, tak hádej, jak to dopadlo. No. Zažádal jsem si o tu správnou licenci a od té doby jsem v tom. A než jsi začal jezdit třídu Supermono, vystřídal jsi spoustu jiných tříd? Určitě, no začínal jsem při veteránské třídě Klasik ze 4-štaktní 125 2x OHC z roku 54. Je to motocykl po Václavu Parusovi. Jel jsem to teda ve třídě Klasik, kterou tenkrát organizoval i můj táta. I sám se na tom účastnil, že vlastně sám tu třídu jel. Následovala 125 Honda, český přebor. Potom byly 3 roky třída Sport Production, kde jsem jel s Kadživou Mito. A sezona Supersportu a od roku 99, co byla vypsaná třída Supermono, tak jsem nastoupil do té třídy a už jsem u toho zůstal. Říká, že jsi závodil na veteránu, nebál ses o něj? Tenkrát jsem to viděl trochu jinak, tenkrát jsem to viděl jako úžasnou příležitost za závodici, takže samozřejmě jsem to tak tenkrát neviděl, dneska už bych tomu přistupoval úplně jinak. Pak přišly 125, na jaké jsi startoval motorce a jaké máš za sebou úspěchy? V tom mezičase, než jsem měl další motocykl Hondu, tak se mi tu a tam naskytlo, že jsem se mohl tu a tam nějaký závod svíst. Měl jsem někdy půjčenýho Metalexe od Radka Urbance, někdy jsem měl půjčenou Hondu od Míry Kacka v té době mistra republiky. Až jsem se teda dostal k vlastnímu motocyklu, jel jsem český pohár, neboli český přebor, kde se dařilo tak nějak střídavě oblačno. Někdy jsem byl dole, někdy možná až moc dole, někdy se zadařilo. No po této Hondě jsem měl třídu Sport Production, kde teda jsem měl s Kadživou Mito a v roce 96 se mi podařil úspěch, kde jsem v tom poháru Kadživa Mito Cupu skončil 4. No a pak už následovali 3-4 taktů. Posledních 13 let jsi spojován s třídou Supermono. Co to je za třídu a jaká jsou pravidla? Tak od roku 99 je u nás vypsána třída Supermono. Je to třída, která má, řekněme, na hrubo ty pravidla. Jedná se o 4-štaktní jednoválce s obsahem motoru do 800 kubíků a minimální váhou 95 kg. I když v loni se předpisy trochu měnily, tím, že se od letoška jedou ve světě Moto Trojky, tak a to je v podstatě takový malý Supermono, tak se váhový limit snižoval na 85 kg. Takže vlastně motorka, stejně jako u MotoGP, nevychází z té sériové? Je to v podstatě úplný speciál, nevychází z žádný velký produkce. Já vím, že si motorku navrhuješ a vyrábíš sám. No tak je to pravda. Já jsem v podstatě po třídě Supermono jsem už pokukoval v 90. letech, když se to jelo jako světový pohár při mistrovství světa superbajků. A ta třída se mi strašně líbila. Od roku 99, když se začalo jet u nás, tak to byla taková výzva pro mě. A dohodli jsme se s tátou, že teda to zkusíme a postavili jsme na první sezónu motocykl. A vlastně šlo nám i o to, že nejde jenom o kvality jezdce, ale samozřejmě člověk si může i dokázat tak trochu ty své konstruktérské kvality či nekvality. Motory se používají jednoválcové, z jakých motorek? Motory se používají jednoválcové, z pravidla se používají z velkoobjemových endur, nebo se nechají použít z ostrých 450 krosek. Jediná motorka, která by vlastně splňovala pravidla Supermono, je Yamaha SZR 660. Je tomu tak?
Je to jedna z motorek, která by pravidla splňovala, ale těch motorek je víc. EZR-ko je v podstatě průčák, řekněme něco, že z civilního motocyklu po patřičné přestavbě se nechá udělat závodák, něco jako u supersportu. Ale byly továrny jako Ducati, ty vlastně postavili vyloženě speciál pro tuhletu třídu a nebyla to jenom Ducati, byla to i Gilera. Německá MZ postavila speciál pro tuhletu třídu a domnívám se, že i rakouský Rotax. Musí se používat zejména u těch motokrosových speciálů jiné převodové poměry? To určitě ano. Převodový poměr u krosových speciálů je navržený vyloženě pro terénní soutěže, pro silniční závody je potřeba převodovka trochu jiná. Zachází se samozřejmě i dál, nemění se jenom jednotlivý převodový poměry, ale mění se i primární převody, navyšuje se výkon, upravují se motory pro životnost pro tyhle ty závody, takže těch zásahů do těch motorů je podstatně víc. Ty startuješ s motocyklem, kde používáš motor, který v sériové motorce ale nenajdeme. Je to tak. Já jezdím motocykl Mali Java, kde teda podvozek Mali je Martin a Libor Senior, kamenický, a je do toho zabudovaný agregát Java, který pochází z továrny Java Divišov. Je to teda motor, který byl vyvinutý pro sportovní a závodní účely do 4 disciplín, pro čtyřkolky, sidecar cross, motocross a samozřejmě i supermona, kde teda pro každou jednotlivou třídu je potřeba ta modifikace toho motoru trošku upravit. Vím, že na tvé motorce Mali Java závodil i Mike Edwards, jezdec světového formátu. Je to tak. Pro rok 2008 jsme se s Mikem dohodli na vzájemné spolupráci, že pojede tenhle ten můj motocykl při evropských závodech. Bylo to po předchozích testech, kde si motorku odzkoušel, když mu to vyhovovalo, tak samozřejmě došlo k dalšímu jednání a dohodli jsme se, že teda pojede 4 závody v roce 2008. A myslím, že se mu tam vedlo velice dobře a navíc teda i pro nás, pro mě to byla vlastně ta výzva vyzkoušet si, jak dobrý motocykl to je a na co ten motocykl má. Jak si vedl? Myslím si, že si vedl na výsost dobře, protože ve 4 závodech skončil třikrát na stupně vítězů. Jak složité je takovou motorku vyvíjet a dostat ji na špičkovou úroveň? No tak je to určitě složitá věc. Zajedno je teda potřeba určitý technický zázemí, kterými jsme teda měli díky spolupráci Javi Divišov. Je k tomu potřeba určité technické znalosti, nemalý finance a samozřejmě obrovskou chuť a spoustu času, než se člověk potom někam dopracuje. Takže stavba takové motorky je na dlouhou dobu. No, není to věc krátkodobá, protože i ten motor, když se na jednu sezónu vyvíjí a vyvine, tak stejně pro další sezónu potřebuje další nějaké úpravy, tak jak jde vývoj technicky dopředu a stejně tak je to můj podvozku. No. Jak stavba vůbec probíhá? Co všechno si na motorku kupuješ, vyrábíš? Tak, tenhle ten motocykl, agregát v tomto motocyklu je teda, jak jsem řekl, Java. Co se týče podvozku, tak je použitý rám Skadži Vimito, který je patřičně upravený pro mý potřeby. Pérování VP, brzdy Brembo, elektronový kola firmy Boudík a ten zbytek je postavený, řekněme, na míru podle mých požadavků jezdce, tak jak bych si já představoval závodní speciál. V loňském roce si startoval v mistrovství Evropy, jak se ti tam dařilo? Tak loňský rok byl takovej, řekněme, průměrně slušný. Bylo to, sezona byla trošku poznamenaná pravděpodobně krizí, protože bylo psaných 9 závodů, z toho teda 3 závody bez náhrady zrušili. Já sám jsem měl teda nějaký zdravotní problémy, kde teda při prvních závodech ve SPA, tam jsem se nezúčastnil. Nastoupil jsem až do druhého závodu v holandském Assenu. Jel jsem, dá se říct, bez přípravy, nějaký velký, ať už technický nebo fyzický. Jinak závody probíhaly v podstatě tak, jak by probíhat měly. Byly trošku zmatky, protože pršelo, sucho bylo, sluníčko, měnilo se počasí, takže byl trochu problém s nastavením podvozku plus pneumatiky. Nakonec se mi teda podařilo v tomto závodě dojet na 11. místě v evropském bodování, z čeho jsem byl spokojený. No. Potom letom následoval druhý závod opět v Assenu. Víkend v podstatě obdobnej, všechno tak nějak fungovalo, akorát s tím rozdílem, že v Assenu je taková zvláštnost. V Assenu se měří hluk před závodem při technické kontrole a samozřejmě po závodě s nějakou tolerancí, no a automaticky měří první 3 a
a potom tři náhodný. Tentokrát padla volba na mě, no a já měl tu smůlu, měl jsem o decibel víc a byl jsem diskvalifikovaný, no. Takže myslím si, že v tom závodě jsem dojel ještě o trošku líp, ale nemám přesné informace, pač komunikace s boxama trošku selhala, no a než jsem si z těch prohlídnul výsledky, tak jsem byl na konci výsledkové listiny diskvalifikovaný, takže nevím, no. V půlce července jsem měl dvojzávod v Mostě, ten bohužel zase zrušili, protože se organizátor nedohodnul s pořadatelem. No a v půlce srpna nás čekal německý Ošesleben, technicky hodně náročný okruh. Vyrazili jsme tam za času, trošku jsme to pojali jakoby rodinou dovolenou, pač rodina samozřejmě zísenou taky. A všechno probíhalo, dá se říct, jak má. Jediný problémy byly, že jsem měl trošku problém s naladěním podvozku, ten okruh je trochu specifický. Nakonec se mi to nějak podařilo, akorát, že tréninky už byly za náma, tak jsem startoval až někde ze zadních pozic. No. Podařilo se mi výborně odstartovat, že jsem se dostal do druhé skupiny a snažil jsem se teda nějak jet a zhruba v půlce závodu jsem, jak se říká, umřel na ruce, tak mě dojela skupina za mnou v čele s mým bráchou, která mě teda předjela. Trošku jsem se za nima vozil, než jsem si trošku odpočal a pak jsem začal zase, když to řeknu, závodit a zjistil jsem, že ta skupina už mi neujíždí, ba naopak, že ji stahuju. Tak se mi podařilo to, že jsem je za ty poslední 3-4 kola dorazil a v posledních 3 zatáčkách jsem ještě je předjel a vlastně bráchu jsem tím porazil, čeho mám obrovskou radost. Změnil si bráchu, on také závodí v této třídě? Brácha jezdí a taky ano, jsme, dá se říct, jediný dva pravidelní účastníci těch evropských závodů. I když pro tenhle ten závod v Ošeslébenu se k nám přidali ještě dva další kamarádi, Honza Pavlíček a Martin Holanec, kteří si chtěli zkoušet evropský závodění nebo atmosféru na těch závodech a byli s tím teda maximálně spokojený, tak vypadá, že se k nám přidají nadále. A celkové výsledky z mistrovství Evropy, jak se dopadl? Tak, loňský rok dopad, takže já jsem skončil 12. a těsně za mnou skončil brácha 14. Mojí oblíbenou tratí z pozice diváka u televizní obrazovky je belgické Spa. Jak tobě se tam líbí? Tak Spa je krásný, řekněme, horský okruh s velkým převýšením. Má pár úžasných zatáček, jako například ten padák dolů v tom úvoze mezi těma skalama. Tam je to úžasný, ale má taky pár hodně dlouhých rovinek a to je, řekněme, hodně velký zápřah pro motory, takže pro techniku, řekněme, náročný okruh. Je tam ale jedna pasáž, která je teda vyhlášená, zatáčka o růž. Je to teda zatáčka, která je opravdu na srdce a když jsem tam začínal jezdit, tak jsem jezdil, už to řeknu, dvojkou. No dneska už se to nechá jet skoro plná 6 s mírným uklapnutím, ale tepta mám odhadu tak 190. Jak by si porovnal zahraniční jezdce oproti těm našim a jejich techniku? Nemám úplně přesné porovnání, protože poslední roky, dá se říct, jedu jenom evropský šampionát, ale nechá se předpokládat, že tím, že to je vyšší soutěž, tak ta technika bude určitě na patřičný úrovni, řekl bych na vyšší úrovni a stejně taky jezdci, protože jezdci pocházejí z různých světových i evropských šampionátů. Ty jsi jezdil v Čechách i přírodní okruhy, jak se ti tam dařilo? Já jsem jezdil i přírodní okruhy v dobách, kdy vlastně tam byly vypsané závody, to bylo v mých začátcích. No, bylo to tak, jak to bývá, někdy nahoře, někdy dole, i když někdy to dole bylo hodně dole a hodně to bolelo, ale tak nějak střídavě oblačno. Byla sezóna s tou kadživou, kde jsem teda skončil 4., z čeho jsem byl teda moc potěšený, ale pak už nastaly jenom dromino. Zajímavé je, že Supermono se jezdí v rámci českého mistráku právě jenom na přírodních okruzích. Je to tak. Český supermono se bohužel jezdí jenom na přírodních okruzích. Podle mých informací je to proto, že český mistrák se jede při mistrovství Alpe Adria a Alpe Adria má vymezený časový harmonogram, kde už se do toho harmonogramu nevejde tato třída. Takže je ta třída vypsaná jako mistrovství České republiky, ale bohužel jede se jenom na přírodních okruzích. Mydlíš kousek od Hořic, typu správně, že Hořice jsou tvou nejoblíbenější tratí? Je to tak, Hořice jsou srdcová záležitost, i když ne, protože bydlím kousek od Hořic, já jsem se k Hořicům nastěhoval, i když zase ne kvůli okruhu, ale jako je to opravdu srdcová záležitost a strašně rád se tam vracím. V Hořicích si ale zažil také nejhorší havárii své kariéry? To je taky pravda, no. V roce 97 jsem se v Hořicích naboural, bylo to v pravý zatáčce za startem. Byl to závod Sport Production, kde jsem najížděl do posledního kola na druhém místě a zadřel jsem mi motor. No. Bylo to tak trochu bez varování a bylo to takový trošku velký. No. Spadl jsem z motorky, vlícem odhaduju tak ve 150, ve 160 do lesa. Vlícem
do ochrany sítě, která už tam tenkrát byla velice dobře natažená. Tu síť jsem trošku protrh, skončil jsem tak akorát těsně za sítí a dopadlo to hodně dobře. Odešel jsem teda po svých, i když od té doby mi traťáci na tom místě říkají, že jsem masařka. Co považuješ za svůj nejvydařenější závod? Můj nejvydařenější závod, dá se říct, že jsou zase Hořice. V roce 2000, kdy jsme jeli s Dušanem Hrdličkou, o vítězství se nám to podařilo, tak to bylo hodně náročný, hodně napínavý. V závodě jsme se několika předjížděli, kde teda nakonec já jsem měl trošku i štěstí. V posledním kole jsem ho na Dachovce předjel, vybrzdil a pak už to vyšlo až do cíle. No. Jakých výsledků si dosáhl ve třídě Supermono? Tak mně se podařilo ve třídě Supermono 4x vyhrát sezónu. A hodně si vážím taky toho, že se mi podařilo v této třídě vyhrát 3x Hořice. A který titul byl nejtěžší? Tak pro mě byl ten první. Říká se, že první je těžký a ještě horší je obhájit, ale pro mě byl ten první hodně těžký, protože jsem nastupoval do rozjetý sezóny, scházely mi dva závody a bylo to hodně těžký, ale dopadlo to a jsem za to moc rád. Vraťme se ještě k Hořicům. Která pasáž z hořické trati se ti líbí nejvíce, která je na srdíčko? Tak pasáží je tam víc. Pasáží na srdce je tam víc, ale je fakt, že taková ta nejvíc pasáž je u křížku přes ten horizont najezd do lesa. No. Co říká na tvoje závodění rodina? Tak moje rodina mě v mém závodění podporuje. Myslím si, že je to i baví. A když skončí sezóna, tak už někdy od listopadu dcera už otravuje s tím tatí Jesperem na závody, takže si myslím, že je to dobrý. Martine, určitě je velice složité objet evropské závody, ať už z finančního nebo časového hlediska. Tak je to určitě hodně náročný. Je to samozřejmě nejenom kvůli financím, ale i kvůli času, protože všichni vlastně tyhle ty jezdci jsou amatéři, musí chodit do práce a tohle to všechno je vlastně jenom hobby. No a takový roční koloběh závodníka je takový, že po Vánocích do jara je samozřejmě finální příprava motorky, dodělání, dopasování, na jaře nějaký testy, pak začínají závody celou vlastně sezonu, celý léto, což vlastně znamená ve čtvrtek po práci napakovat auto a vyráží se na závody. Pátek, sobota na závodech, v neděli po závodech z největší části všechno zase napakovat, naskákat do auta a celou noc zase domů, v pondělí ráno pro mnou oči do práce. No a když se to povede a jsou závody po týdnu, tak je to náročný, tak člověk má na přípravu jenom 3 dny a jede se znova. No. Minulý rok se závod v Hořicích kryl s tím evropským, kde jsi byl ty, letos se nekryje. Pojedeš do Hořic? Pojedu určitě, nebo mám to určitě v plánu, v loni to bohužel nedopadlo, pač se kryly termíny. A tím, že pro mě Evropa přednostnější, tak jsem dal přednost Asenu, ale letos žádná kolize termínu není, takže věřím, že se v Hořicích uvidíme. A jaké máš plány a ambice pro letošní rok? Tak plány a ambice, samozřejmě chtěl bych, pokud možno ve zdraví, odjet celou sezónu, zajet nějaký dobrý výsledek a zůstat dál v této třídě. No. Martine, děkuji ti za milé povídání a v letošní sezóně ti přeju mnoho pěkných výsledků. Já děkuji za pozvání. Naschledanou. S vámi já se, milí diváci, loučím a těším se naschledanou u dalšího dílu O čem se mluví.